Pane praporčíku, nikdo není doma. Pan Satoranský je v továrně, už jsem tam volal. A jeho dcera bude ve škole, studuje na gymnáziu, septimně. No, vy pracujete jako blesk? Ono to zase na malém městě není tak těžké. Tady o sobě lidi vědí, kde jsou. Nasedejte. Co se v té továrně vlastně vyrábí? Uzeniny. Aha, klobásy Satoranský, já vidím, že mi to jméno něco připomíná.